Začalo to zprávou, co tehdy přišla mi. Pár řádků a tvůj hlas, co k srdci přilnul mi. První rande polibek, chemie, co pálí. Z našich očí koukalo to, co jsme si přáli. A i když mě varovali, to není ten pravý, tak dej ruce pryč, dřív než tě to zraní. Tak ten magnet v nás byl až příliš zdravý, že nechtěla jsem slyšet ty varovný zprávy. Nemohla si pomoct, táhlo mě to blíž. Věřila jsem v pocity, že hned nezmizíš. Šla jsem slepě dál za tím poznáním. Propsali jsme hodiny, věřila jsem vyznáním. Snad měla jsem zatmění, neviděla pást. Věřila jsem v náznaky, že je pouto nás. Pak se něco stalo a já se ptám jen proč. V ten osudový večer byla jsem snad moc, že všechen ten zájem zrazu vítr vzal. Bez jedinýho slova všeho si se vzdal. A všechno to hezký zmizelo do oblak. Nebyl to jen přelud, cítili jsme to oba. Z čeho dostal strach, že všechno je teď prach. Dřív jsem mě chtěl blíž, teď se mnou chceš jen spát. Teď když se ještě ozveš, venku je už tma. Jen pár prázdných slov, co už váhu nemá. Nechápu ten obrat, ten ledovej pád. Dříve si chtěl víc, teď se mnou jen spát. Smutno mi je z toho, jak rychle si to vzdal. A z rytíře v brnění se jenom lovec stal. A všechen ten náš zájem zrazu vítr vzal. Bez vysvětlení a jedinýho slova, že všechno to hezký zůstalo tam doma. Co se sakra stalo, kde jsem vzal ten obrat? Byla tam ta chemie, co vnímali jsme oba. Teď seš jen moje tělo, ale ne duši. Jsi už jenom lovec a to ti nesluší. Teď si jenom lovec, co v noci se chválí. A já jsem ta žena, co mizí hrdě v dále. Už jdu dál, už nejsi on, co znám. A tak jdu dál, jdu dál.